No, o poslední číslo, tudíž má právo být zavedena až jako poslední, tak čeká právě na zavedení dvojky Zaukana. Teď už to vypadá nadějně. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl závěrečný sedmý doskvík dnešního programu Cena společnosti Tip Sport Handicap třetí kategorie na 1600 metrů odstartován. Po startu jde do čela dostihu Wickerstone a spolu s ním se dopředu posouvá také Orsio. Orsio se ujímá vedení před Wickerstonem na třetí pozici, tam je to hodně zhuštěné, je tam na bariéře Zaukan, vedle něj potom Nějškem Rabbit Manduro, uprostřed následuje Procelárum, s ním je tam i Trezy Lady, na konci kompaktního pole následuje za tropem Silver Trigger. Aktéři na konci protilehlé roviny, kilometr do cíle bude zbývat a koně naběhnou do lahovického oblouku za vedení reprezentanta stáje Hrubý Orsia v sedle s amatérem Josefem Břečkou. Na druhé pozici o délku za ním teď Zaukan ze stáje Irsej s Pavlínou Kašparovou. Na třetí pozici je tam Rabbit Manduro, dále čtvrtá Trezy Lady, za ní pátý Wickerstone, šestý Procelárum. A ve druhé části nebo v zadní části pole za nimi pak ještě Silver Trigger a Trop. Aktéři míří do cílové roviny, je před nimi závěrečných 600 metrů dnešního a i letošního posledního pražského dostihu. V čele od startu Orsio, který má náskok zhruba 2-3 délek, na druhého Zaukana, na třetí pozici je tam Trezy Lady, dále potom Procelárum, Silver Trigger, Rabbit Manduro, na vnější stopě Trop a potom vzadu je Wickerstone, nicméně Zaukan je teď tím koněm, který přebírá od Orsia vedení posledních 200 metrů do cíle. Zaukan ve vedení před Orsiem, Silver Trigger se posunul na třetí místo průběžného pořadí posledních 50 metrů do cíle a Zaukan s Pavlínou Kašparovou je v čele dostihu o délku před Orsiem a vítězí. Zaukan první, Orsio druhý, třetí Silver Trigger, čtvrtý Procelárum a na pátém místě probíhá cílem Trop. Viděli jsme závěrečný sedmý dostih dnešního programu Cenu společnosti Tip Sport. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězil kůň číslo 2 Zaukan s amatérkou Pavlínou Kašparovou. Klista číslo 1 Lady Laureta neodstartovala ze startovních boxů a dostihu se nezúčastnila.